noci jsem se zbudil, bylo hrozně ticho. Nebylo nic slyšet, ani hodin ticho. Já necítil jsem bolest mý blbý hlavy. Jo, kdo tohle to v životě neviděl? Něco takovýho? Tady Kamil Štík, jeden z organizátorů školy. Je vrstřední, extrémní základu. Kluci si občas mění.
ty jsou tvoje! Jedem! Dělaná natahání dřeváne na tyhle blbosti a podívejte se!
slepých.